Tak Roberto Coin je značka krásná, ale přece jenom o něco dražší. A co třeba ženy, které chtějí ty šperky jakoby střídat častěji a nemají třeba tolik peněz nebo sponzora ideálního. Proto tady máš variantu? Tak, stojíme právě u správní vitrínky, to je australská značka Toscow a jak vidíš, tak to jsou opravdu nádherný barevný zrkony, zasazený v rodiovaném kovu, ať už je teda žlutý nebo stříbrný a tohle to jsou prstýnky nebo náhrdelníky. Vemeš si na večírek, stojí to třeba 1500 až 2000, vidíš, krásně se to třpití a je to taky moderní věc, splní to svoji funkci, takže když máš kamarádky, který si chtějí takhle koupit něco a mají to na střídačku a nechtějí tolik peněz za to dát, Toscow doporučuju strašně moc. Konec konců ty cestuješ, tak možná, když zase pojedeš příště někam ven, tak můžeš tu značku taky vidět na palubách letadel, aha, protože Toscow je na palubách asi 60 nebo 70 aerolinií. Já jsem si právě říkala, že ta značka je mi jako velmi povědomá. Povědomá. Tak určitě z cest, kdo cestuje, tak ji bude znát. A tady máš taky teda perličky, že už jsme se na ně dívali u té španělské Majorika. Tyhle jsou teda vyloženě kultivované z té lastury, jak jsme se o tom posledně bavili. A je to takový decentní, jemný a vidíš cenová relace kolem 2000 velmi, velmi přijatelný. A kdyby teda někdo chtěl z mých známých nebo kamarádek si třeba něco u tebe koupit, tak kam má přijít? Nebo může sem přijít za tebou na kafe, tak jako já? Tak každý není Renata Langmanová, že jo? Pozor, tady máme jako takovou milou návštěvu, ne zas tak často, ale když doporučíš, budu moc ráda. Samozřejmě, sama vidíš, nikdo nám sem nejde. Tady je ticho, klid, my tu strávili, nevím, asi hodinu a půl, ty ses mohla podívat, vyzkoušet si. A je pravdou, že tenhle luxus de facto vyzkouší každej, kdo se buď to přes telefon, nebo přes naše webové stránky objedná. A takže to není jenom pro VIP zákaz. Není to jenom pro VIP. My chceme, aby se naše zákaznice jako VIP cítili, že to nezažijí v obchodě, kde vlastně už třeba je vícero lidí, není takový čas. Tady opravdu je klid a není to o tom, že tu musíš utratit 10 000, ale nám jde o to, abyste byli všechny spokojení. Ideální přístup.